Staňa Lavrovič a otázky a odpovědi možná někdy trošku za hranou, ale věříme, že ani ne a že spíš vás posunou dál. Proto půjdeme dál. V čem podle tebe, podle tvých zkušeností, nejvíce chybují pany? Jako pany znamení? Ne, jako pany ženy, mladé dívky. V čem by měly chybovat? Já nevím. Jestli třeba, když se podíváš zpátky a nebo na zkušenosti svých kamarádek, co jste si říkali, to bych udělala jinak, nebo to bylo jako skvělý. Jako v posteli? No já nevím, prostě když se z pane stává žena, jestli v tom jsou nějaké zásadní chyby, kdyby se jako ty, jako zralá žena, mohla posunout svoje know-how těm, které to čeká, aby to neudělali. Vůbec, to se nedá, to si musíš odžít. Ale já jsem přišla třeba o panenství až v 19 letech, jo. Takže a co bych jako dělala jinak? No to se musí odžít, to musíš jako získat tu zkušenost. A kluci, panicové, já bych si s tím třeba jako ruce nešpinila vůbec. jako s nějakým odpaňováním. To jako naopak. No to patří k tomu mládí, to musí být prostě jako takový všechno. Nešťastný. V podstatě ano, pro mládí je důležitý dost neštěstí. Musí být, aby byli ty lidi potom v našem věku jako spokojení, tak si musí projít takový ty nešťastný lásky a takový to jako odmítání i sebe, i ostatních, i pózy a tak dále, to je nutný. Ale jako nic bych neudělala jinak. Jako já osobně bych nikdy nic v životě svým neudělala jinak. To je všechno jako potřeba pro ten růst. Mají si chodit někam pro radu, nebo to mají nechávat všechno v sobě? Tak, takhle, my, jako třeba já mám dvě dcery, 21 a 16 let, a já jim radím neustále. Ale vůbec na to nikdo není zvědavý na moje rady. Stejně tak, jako já jsem nebyla zvědavá na rady mojí mamky. Takže my radíme, to je náš úkol, jako rodičů. Ale je to úplně takzvaně k prdu, vážení spoluobčané. A ničemu. Vám to doufám snad k prdu nebude. Doufám, že si z toho něco dobrého vezmete. Staňa Lavrovič, její odpovědi na moje otázky.